Zdravím všechny, tady tam plají vidět do další videa a dneska jsme zpátky u Grave Danger a to šílení, co jsem si vlastně uvědomil, když jsem začínal točit, tak to je to, že nám zbývají po tomhle už jenom dva levely do konce celé hry. Před trůní síní a trůní síň. To je všechno, co nám zbývá, aby jsme tohle dodělali. To je už, no, jo, už jsme těsně před koncem, problém je, že, jeden problém se stahováním Grave Danger 2 pořád zůstává, takže ta série bude opožděna, ale hej, máme ostatní série jako Vycvičit draka, a jo, už nemáme manu, a tak jsem rád sledoval vaši podporu pro tuto sérii, nebo hromadě videích není sice největší, ale jsem za to rád a jo, rád bych to dodělal, jelikož tahle mapa je hodně dobrá a tahle mapa je zadarmo. Dvojka už ne, ale tahle už jo, tahle ještě jo, takže hej. Takže vy pokud ji nemáte, rozhodně doporučuji, je to hodně dobrá minihra a já se snažím držet tady ve dveřích, ale moc mi to nejde. Ale houby jsou vážně efektivní, no. Tak radši půjdu dovnitř. Žum. Tohle neletí dostatečně vysoko. Nevadí. Tohle je zbraň, kterou jsme se odemkli naposledy minulý epizody. Na konci minulý epizody, nebo před minulý epizody, pokud jste ji neviděli, doporču. I minulou doporču, protože tam byla moc hezká mapa. A jo. Moc se mi líbí kvůli její mobilitě a vážně je rychlá jak mlazení, ale tohle je spíš na víc čísel najednou, tam to je spíš na nějakýho individuála. A kladivo dává nejvíc poškození zatím. Je to takhle. A taky umí dělat takovou střelu. No to je jedno. Takže teďka včely a tohle řemdí. Tahle ruka. A kdo ještě? Jo, tady ještě jsou dva. Tak bum, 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 bum. Bonk. Ještě jeden. Tady. Bonk. Tak tohle bylo teda easy. No, takže teďka to chce tady nějaký německý nože tady na tyhle stropní části, jelikož jsou moje oblíbený a jsou velmi efektivní, což je hlavní. A změna. A tady jsou mana beacon, ano, mana beacon. A zkusím mi dát takhle, jak to bude vypadat s těma houbama. Protože když v jejich přítomnosti porazíme někoho, nebo zamyk umře prostě, tak dostaneme víc many, ale ne. To by ty houby musely být okolo a to bychom museli využít mnohem víc. Tohle bude mnohem efektivnější. Super, tohle nám dá hromadu peněz navíc, což se bude hodit. Yeah. A v posledním levelu to stejně bude k ničemu, protože tam je hromada dveří, takže tam to nemůžeme narvat před jedny dveře. Mít hromadu peněz tam už to je jedno. A včely na vás. A žabí kyselnou jed, nebo co to je na vás. Máme akalajta, super. Štěstí, že v druhém díle už nejsou. Aha, tohle by je mělo vážně zpomalit a udělat to nic poškození, protože tohle je hlavně na čísla. Tohle je opravdu hlavně na čísla. Bum, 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 bum. Pokračuj. Viděli jste tam prostě jeho minioni se na něm napalený úplně. Houby jsou dobrý. Ale už prochází a tady je kladivo. Hammer time. A pak co je tohle time? Já nevím, co to je. Nějaká rukavice, něco na ruku, já nevím. Ale prostě to funguje a dokud to funguje, tak je to dobrý. Tak. Ale navíc, no už jich tady moc čísla není, jsou, takže bum. Někdo další? Ty. Bum. Někdo další? Jo, nejspíš jo, protože wavka neskončila, takže vžum. Tady proletíme skrz tyhle chodby. A co tohle bylo? No, to nevím. A tady. Tady jsou, tady je jich hodně. To nám prošlo, tohle už je trochu těžší, no. Tenhle level, i když taky úplně není nejtěžší, ty nejtěžší ještě přijdou v dalším. A nejtěžší úplně v celý řadě je tam poslední. Ne, nechám tě, kámo, jít dolů. Ne, od něj, fuj je to. Jsme málem ztratili 250 many.
Ja som práve musela to poslať. No to mi nevadí, pretože sa stejne respawnu. No, teďka víc paladinu, pretože sme ich tady měli teďka zrovna málo. A jako když je ich tady hromada, pak je, no, pak už tu nemůže být jen tak moc zombíků na to, aby je prostě prošli skrzně, anebo je jim hodně zničili. Takže, hej. A start wave. Myslím si, že startování wavky bude teda dost těžký. Se tak na to dívám. A tohle funguje hodně dobře. Jsme hezky tady proletěli. Ují. Teďka žabí jet, nebo co. Víc žabího jedu, protože ten hodně funguje v těchto úzkých částech. Dávám ho vždycky na začátek, teďka tohle se je snažit udržet dovnitř. Ještě tohle, to je udrží ještě víc vevnitř. A máme tady dva akalajty tentokrát. Come on, come on, come on. Ne. Musím tady udělat co nejvíc poškození, protože to nám dá hromadu peněz. Oh, whoops, tak tohle úplně nevyšlo. A letím. OK, jsem tady. A, oh, tady je akalajt. Na něj. Je dole. Hammer time. Ne, není. Hammer time. Ne, jamtik time. Co to je time? Na ně. Jo, tak tohle mi taky úplně nevyšlo. Tak, radši poběžíme na tu stranu, odkud přichází. Wow, to je takováhle řáda zomku. Naštěstí, že máme mnohem víc paladinů. Wow, ne, ouch. To musím rychle dostat. Ouch. Co? Tam ten prostřední umřel, nebo co? No, to mi je jedno, jelikož tady zbývá už jenom jeden a už ani ten ne. OK, zpátky. Dovnitř místnosti, protože tady to bude nejhorší, protože tady jdou obě dvě řady. Nejdřív na tuhle stranu, pak na druhou stranu, pak zpátky na tuhle stranu, pak to nebudou zvládat. Bum, je jich tady hodně, takže tohle je perfektní. Tak, pokračuj včely a na druhou stranu. Tady jde, ne. A ani si to nedovolu. Tady, tady hodně tady navalených. OK. Mlaď, ne, ouch. Tak to nevyšlo. Včely. A, no, tak na tohle úplně to nepoužívá. Ne, je jich tady moc. Ale já vás nenechám projít. Ne, paladine, ztratili jsme jednoho. Ne, tohle úplně nevychází podle plánu. Tohle nevychází podle plánu moc. Ach jo. Nemáme jich tady ještě dostatek, ouch, ach jo. Jich tady extrémní hromada, na téhle straně už je to v pohodě, na téhle už ještě ne. Čeli. Už by to mělo, wow, nechte toho paladina na pokoj, už by to mělo být v pohodě. Ztratili jsme dva. Ještě někdo? Nevypadá to nejlíp. No, důležitý je, že jich získáme víc, než jsme je ztratili, takže to je v pohodě. Tak jo. No, už jich tady bylo hodně, ale když si postavím mnohem víc palačinek, tak to zvládnem. Tím jsem si jist. OK, our traps are too close. OK, já tě vymažu a dám tě zpátky. Co zase říkám? Já nevím proč, ale pořád říkám OK. Ještě tady chybí. OK. Zase jsem to řekl. Nicht se to pokusím omezit teďka. A no, tak tohle mi úplně moc nevyšlo, fajn. Jdem tady. A útok včely, zpomalejme. Teďka žáby a psy, ne. To je ale psina tohle. Tohle je ale psina včely. Včelina a... No, tady nejsou okalati, jenom tenhle týpek. No, tak to bude jednoduchý, jelikož není obkopaný zombošama. A nebo... To bude asi o něco těžší, protože houby úplně nezareagujou. To je jedno. To je hlavní, že ho tady můžu mlátit řemdíkem. Pojď. Jo, super, to fungovalo perfektně. Aha. Jo, teďka vžum včely. Tohle úplně ne. Jo, tohle. Tady je jich několik nahromazených, takže to bude v pohodě. A jsme uprostřed. Tu máš. A tohle je spíš na kladivku. Tady je jich hodně, včely, no. Ne tak hodně vlastně, tady je jich málo. Tak tahle bejvka je teda mnohem jednodušší. Jsem si myslel, že bude teda o něco těžší. Nevadí. Tak to ukončíme, tady ta...
Tak to zvládám, že máme hodně paladinu. A tohle byla taková víc odpočinková, jelikož to hlavní bylo vyřazené na začátku. Naštěstí nedávají moc akalajtů a těch tlustých do jedné vejvky, nedávají velký čísla. Já jim otevřu, aby mohli jít. Nedávají prostě velký čísla k sobě. Těhle těch zdrobů, no tak protože to je šílený kombo. Ale později v tomhle levelu už jich tam bude. Už budou společně, ale nebudou to nějak šílený čísla. Takže jo. A ten nám jeden chybí, takže bum. Ještě něco? Ne. Tak. Tak jednoho vymažem, nebo spíš ho přesunem přímo sem. Tak, perfekt. Byl tu přesunut. A teďka start wave. Tak, konečně. Jo, tohle je trochu problém, když je tam doma do paladin. Uii. No tak jsme přeletěli barikádu, super. A můžeme se do toho pustit včely. Teďka žába. Tak a teďka jdem těch. Teďka to bude takhle. A nebo ne, protože jsou tu psy. Včely. Včely zase zpátky je tady tenhle tlustý, takže na toho se musím soustředit, ale no tak. Ne, nechte na pokoji, já chci jenom toho tlustýho, ne vás. No tak to bude i vás. Hele, tohle funguje vážně dobře, tohle. Jsem si říkal, proč nevidím moc lidí to používat. Ale ne. Včely. Auč. No tak včely nefungovaly. Asi nechtěl včelí masáž. No to jedno. Tady musíme projít. Akalajt. No tak to přišlo dřív, než jsem si myslela zezadu. Wow, miss. Moc pomalej. Tuhle masáž. Ta se mu líbila, koukám. Akalajt. On nespavne, super. Bum. Ani nebude. Perfekt. Teďka do hlavní místnosti, protože tam už se dostávají. Nemoc, actually. Tohle zvládáme nějak dobře. Tuhle my se zvládáme hodně dobře. To se mi líbí hodně. Tohle zvládáme extrémně dobře. Překvapivý. Ještě někdo musí být, takže proskoumáme tady ty chodby, protože tady se občas zaseknou. Já nevím, jestli to pathfinding se... Vidíte? Občas se zaseknou prostě. Takže jo. Tak to byl ten problém. Ale ani ne moc, prostě stačí projít level. Tohle se děje jenom v tomhle zatím, nebo zažil jsem to jenom v tomhle levelu zatím. Ale chce to víc hub, protože jsou efektivní. A když je něco efektivní, tak to musíte dělat, protože se to vyplatí. Velmi jednoduché. Tak se mi líbí ta barikáda, kterou tady udělali. Je to hezký vysvětlení, proč... jakože ta knihovna... Jako necítíte se, že je špatně nadizajnová jenom na ten level design, ale že je jako, že má dobrý design i mimo tu obranu, protože je tam ta barikáda, která tomu dává takovou dobrou estetiku. A málem bych zapomněla tyhle týpky. No, jak jsem říkal, prostě tomu dává takovou dobrou estetiku, že když tu barikáda není, tak může to prostě projít skrz prostředek, takže to se mi líbí na tomhle design. A ještě ty? Hotovo. A fajn, máme všechny tady ve prostřed, tak můžeme začít waveku. Jo. Come on. OK. No, říkám to míň, když se na to dávám pozor, ale pořád. No, ale začali jsme waveku a tohle je prostě hromada psů řemdích. Ten funguje na ně nejlíp. Au. Tohle je ale psina jedna. Wow. Fuje to. A oni zdrhají, moje paladinové se oni postaví bez problému. Tak a teďka tohle. Teďka tahle boxovací, nebo není to boxovací rukavice, no. Má prostě tahle věc. Tahle ruka. Tahle vystřelovací ruka, nebo co to je? Ještě Acolyte, super. No tak jsi tady hezky odhalený a moc si toho nespavnu, perfekt.
A nebo si toho spavnul hodně a jenom houby fungovaly nějak hodně dobře. A ne, ne, ne. Je to tady... Wow, a tak to jsem odletěl. Koukám, že je to tady v pohodě. Hey. Už to zvládáme dobře. Tak dovnitř, pánové. Tohle se postarám. Bum. Ještě někdo? Co nám ještě chybí? Tady nic. Tady v té chodbě taky nic. Tady je úplně na konci. A tady je jich pár. OK. Zase jsem to řekl. No. Ach jo. No, ale jako zvládli jsme tohle v pohodě, hodně dobře. Takže jo. Teďka máme asi už úplně naplněný ten plot. Přijde. Pustím je dovnitř. Pustím je dovnitř touhle cestou, aby jsme to tam měli hezky připravený a dám víc paladinů na tu plešinu. Takže jo. Možná i tam dám na místa, kde chybí, pokud nějaký najdu, paladiny a až pak je pustím dovnitř, tím budeme moc dát víc, ale máme tady už jenom poslední takhle řadu. Jo no. Takže to bude muset dávat před tohle. Nevadí. A už nemáme manu. OK. No, prostě už nemáme manu, začneme vejvku. Tak. Takže se teďka vystřelíme tímhle směrem. Já miluji to. Prostě rukavici nebo co to je. Umožňuje nám to velmi jednoduchý pohyb a nějaký tlusťoch, nějaký acolyte. Jenom hromada mečonů. Jenom hromada mečonů a psy. A ne. A acolyte a tlusťoch. OK. Tady jsou. A ty psy mě vždycky takhle odstrčí. Jsou k něčemu, hustý. Normálně ty vejvky s něma považuji jako za odpočinek free money. Ale to je asi kvůli tomu, že moje strategie je většinou hromada paladinů. OK, to je acolyte dole nebo necromancer a teďka masáž. Ty krásu, taková ta hromada koslivců na něm. To mi připomíná obrázky, kde prostě třeba hroch jde přes silnici v Africe a tam prostě celá smečka lvů na něm pověšená. On to ani nevnímá. To mi dal úplně stejný pocit, že tam prostě šel a tam ta hromada kostlivců do něco ze zadu mlátí prostě a nezajímá ho to. Oh, tady jich docela hodně, ale my to zvládáme, máme víc. Normálně je to naopak, že zombíci mají mnohem víc, teďka je to zase naopak. O, jak se strany otočily, teďka my máme ty čísla. Teďka si představte, kdyby separatisti ve Star Wars prostě neměli čísla, ale kvalitu a republika měla čísla. To by bylo vážně divný. Jako nebudu říkat, že ne. Ale my máme čísla i kvalitu tentokrát. Tohle je prostě perfektní strategie. Na hromadu levelů. Na některý úplně ne. A u některých je to, kam je dáš. Třeba u jednoho, tak projdi. Třeba u jednoho levelu, kde bylo prostě skladiště, tak to sice nebylo na kameře, protože já nevím, proč prostě jsme to hlavně nenatáčeli. Tam něco... Jo, já jsem zapomněl to natáčet. A no, prostě jsme prohráli kvůli tomu, že jsme měli paladiny moc blízko u brány. A pak v další hře jsme je posunuli do prostředku mapy. A fungovalo to jako perfektně, takže... Ne. Občas je to na pozičování a občas je to na tom, že lítáte po té mapě. Takže včely, žába a víc žáby a kladivo hammer time a tak ne včely time a řemdí. Nebo klubíčko. Tohle je takový klubíčko na řetěz. Klubíčko. Jo, mimochodem, každá z těch zbraní je z jednoho bossa, takže pokud jste neviděli ty videa a zajímá vás to, tak rozhodně doporučuji na tohle celý playlist. A oni se mě nevšimají, to je asi produkt těch hub nebo co. No tak můžu zezadu dělat tohle. masáž. Tohle je mega silná masáž. Oh, oni jdou do sebe. Tohle je perfektní. Mega silná masáž. A vžum. Tady prostě lítáme. Tady ten se zasekl. O, už ne,
to byla past, která mu nevyšla. A doprostřed už vidím, že se tam mele, nebo nemele. No nic se tam nemele, ale nebo spíš našpala do nové mele. Ale že tam prostě nebyl na svých místech a wow. To zvládáme nějak perfektně. No jako já si stěžovat nebudu. Víc paladinů. Tak. A už nemáme manu. OK. Už jsem to zase řekl. Ale myslím si, že už nemáme kam moc je dávat. Ale málem jsem to začal. Málem jsem tu vejvku začal bez toho, abych ty hledal na jejich správný místa. A málem. A na téhle straně někdo není. Na té druhé straně byla prostě hora paladinů za zábradlím a tady prostě nic. OK. Oh, fajn. No, asi se to nezbavím. Ale hej. No. Hromada psů zase. Fajn, mám se to si řekl. A žába. Žába. Ta je hodně funkční na hromadu psů, takže pokud se teďka... Jo, rojí se tam, ale většinou ani ne. Ale přestaňte s tohle psiňárnou. Hele, oni mě poslechli. Perfekt. Akalajtu. Bum. Ne, pusťte mě k tomu. Pusťte mě k němu. Já ho dokážu. Já to přežil. Já tuhle bejku neumřu. I jsem na dvou srdíčkách, na čtyřech teďka. Oh my. Já jsem byl nejspíš na jednom srdíčku. Tak tohle byl mega klač. A tohle bylo mega snič. Wow. Oh wow. Promiňte, kámoši, ale jako nemáte tady žádnou objednávku na to, že chcete jít do knihovny. Nezaplatili jste vstupný, tak nemůžete prostě. Je to, jak to funguje na téhle knihovně. Já vím, že u většině knihoven není vstupný, ale tohle je knihovna přímo na vrcholu hradu. To je jako vstupný musí být do téhle královské knihovny. A žába. A řemdík. Jo. Yeah. Ještě někdo? Ještě ty. A ještě vy. Wow, ne. Bum. Já neštěstí, že jsem se vydělala. A tohle je navřadí. Wow. Pobalo jako švestky. Dost rychle teda. A wave číslo 10. Máme zase hordu na téhle straně před zábradlem. Ale já to tady naplním vevnitř. Pokud najdu nějaký místa. Našel jsem. Tady jsem něco našel, dvě dokonce, nejenom jednou. A už ne, no. Já už vás radši pustím. A myslím si, že po tomhle si zkusím našetřit víc peněz, než jsme měli na začátku. Na začátku jsme měli 3000. Teďka už máme 1190 a jako... Nevím tady nic, kam co dávat, co bychom teda potřebovali. Tak zkusím mít víc peněz než na začátku. To si myslím, že bude perfektní. Start wave. A jdem na to. A na druhé straně jsme. Miluju to, jakou mobilitu to ukazuje. A tohle je předposlední webka. Jako začínáme hodně dobře. Nějaký žáby, včely, žáby, skeleton přímo přede mnou, takže tahle rukavice a nějaký psiny, který jsme hned vyřešili. Jo. A hodně peněz z našich mana. Zapomněl jsem jich jméno. To je jedno a tenhle kart má teda ochranku. Ale hej, kámoši, nikdo vám to asasinuje na vaší straně. Bum. Aha. Kde je? No tak jsem udělal, to je stejně, no. Ale kde byl? Teďka jsem trochu zazmatkala. Ne! Ach jo, jsem se ztratil. Na pár sekund. Musím se sem vrátit, katapultovat. Ne, tohle bylo na stranu. Žum! Teďka jsem se katapultoval na tu správnou část. Nedostaneš mě.
Bum, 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 jo, mise splněna. Jsem to dokázal díky téhle mobilitě, kterou mi poskytuje ta hrka. Jako, vážně dobrý, lidi to používají jenom na mobilitu, ale jako, Emič to rozhodně špatný nemá, nechápu. No, to je jedno. Nebožívám tak nějak všechno, protože to mi funguje nejlíp. A včely. A ten nich, tady je hromada skeletonů, ten týpek dělá jenom skeletony, nebo co? Jako, já mám kostce rád, ale jako, wow, to je číslo. Ale líbí se mi, že mají hromadu jiných variant. A wow, tohle jsme zvládli mega dobře. Jako opravdu dobře jsme to zvládli. Ještě musím prohledat k nějakým posledním částem. A tady je. Takže, čili. Oh. On se pohybuje. No, chtěl jsem ho darisit žábou, ale tohle bude rychlejší. Hammer time. Oh yeah. A máme 2940, tak po té hlavě se 100% budeme mít víc, než jsme začali. Takže já je vrátím tam, kde mají být. Já je vrátím tam. A za zábradlí. Máš, je ještě někdo na druhé straně? Tentokrát, jo? Tentokrát 3, ok. Ech, no, to je jedno. Bum, někdo za zábradlím, wave číslo 11, poslední. A bum, jdem na to. A výstřel za barikádu, perfekt, můžem jít. Můžem jít. Žum. A taky, jestli si pamatuju správně, tak v téhle mapě bychom měli odemknout takovou, nevím, jak se přesně jmenuje, ale vím, že to jsou takový krystaly ze stropu, který svádě blesk nebo něco takového, takže to bude rozhodně na náhleďáku. Protože jako líbí se mi ten sled. A teďka jsem failnul, jsem od akaleta. Nevadí, nevadí. Udělal jsem hodně poškození mezi těma. Tahle parkáda je občas trochu otravná, ale dává tomu jako tu personalitu. Takže je to v pohodě. A bum, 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 bum. A teďka už nefailnul a oni ho vůbec nebrání. Ty ho by fungoval perfektně. Myslím si, že oni se brát proti sobě a pak ty, co jsou efektovaní, po mně nejdou? Možná? No, to je jedno, jelikož hromada jich prošlo, takže my budeme tady v téhle hlavní místnosti, aby jsme na to dávali pozor. Tady to zvládáme víc než v pohodě. Tady to taky zvládáme víc než v pohodě. Líbí se mi, že na té plošině prostřední skoro nikdo není, když z těch dvou stran přichází. A když prostě nikdo nepřichází, tak je to tam prázdný. A tady jich několik. Fajn. Fajn. Tohle zvládáme hyper dobře. Tohle je tak dobrý. Žum. A poslední. Oh, můj paladin to udělal za mě. Ne, tak poslední. Jo, poslední. A dva achievementy. Děkuji za sledování tohoto videa a taky bych byl rád za odběr a zvoneček, protože se snažím dosáhnout 100 odběratelů do léta, takže to by bylo moc hezký. A taky bych byl rád za like, protože to mi pomůže v algoritmu. Každopádně uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.